Kurpa se to chce, to hrozně. Upozorňuji vás, že všechno, co tady řeknete, je slyšet tam. Takže to bude hlavně pamatu. Pojď, Martěne, to bude slyšet. To byla naha, ne? Či to chtěl? Kasle? Co? Či to chytil? No, nevím, já to na ty kameře nemůžu vidět, je to tak malý. Si to přibliž. Chytroně. Já ti říkám, že jsi měla natáčet, jo. Jsi tak chytrá jak rádio. Já vím, už jsem tady, že to je anglicky tak nebyl. Fok učitelka, ty. Pojď, Davide! To je náš trenér, to je náš trenér! A náš... A náš bývalý trenér. A náš budoucí. A náš trenér. Ty krásu. Hej, ale tu chvíli. Není bude tě... Ty to dáš. Tak když mě vypíchneš boku. Tak díky, jako. Tu má, prosím tě. Už to. Mám ti napít. Tady máš fantu od Radka. No, to už to nebude. No, tak tady to je moje. Kde se hraje? Jo, tam. Jako to tam. Pojďte. Hezky. Ale když si vezmeš, že ti vlastně během toho jde taky dobrá, nebo nějaký během toho člověka. Tak přiblížím. Strýda. Hezky. Děkuji. Ej, co to nej? Dobrý, dobrý, ne. Ne, to by to nemělo. Honzo, v klidu. Náš trenér, jo. Naši trenér. Náš bývalej seděl. Náš trenér, Torou. Dobře. A ještě pro tebe, no. Co? Ještě pro tebe jsem měl. No, jsme. To je kouky, jo. Už nemá. Ty řekni angličanou třeba. Natáčíš to, prosím tě. O, ne. Co mi líbí, jak to má vždycky úplně v tom rohu, no. Na tý kameře. A co? Nemám tu hru. Ale mám tam takhle tu událost celou. No ne. Ještě řekni, že nemám. No, no, dobře, že to tady nepřiblížím tam. A když se na tom bude koukat na počtu, tak má televizi, ne? Tak prostě. Mějím kartu, čo? Je nepoctivý. Taky řešení. Jdu, Meřo, vyšerte si na to potažně jdu, no, nežeš se to, tak to písknu, no, každý se vyšerá. Tak, rozumím. Toho Adam, či jde špičky. Všechno to bude na kameře, Káťo, ticho. Měs. Tady to dneska bude sešlo. Drakomínka. Já si myslím, že ono to koukat nebude.
musíš. Ahoj, mame, zdravím tě ve videu. Jsem v televizi. Na YouTube. No, tak ještě někdo na televizi. Doufám, že z toho bude aspoň gol. To jsou takovýhle hádky. Jo, ať neschválí z toho gol. Už bojí se, ne? To jsou ještě to do kouše. Tak to mi další vrstvo. Ne, já si myslím, že tam je fakt už jenom bílá vrstva. No, ale i tu koušu vyhráme. No a potom je vidět něco gumovýho, ne? Tam je to napsané. Ale to je to gumu, ne? Ale ne. Ach jo. Čekaj, já se ta kamera vypadá. To je tvrd. To je. Tam vyběhne. Okay. Noha. A to tak 40% neumí mluvit česky. A já anglicky. Jsme dva. Aha. Sorry. Už už nikdy se neradují předčasně. Tak tady to napáčet nebudu. Prosím do mě. Ty vole! Bacha! Hej! Jsou tu lidi! Milej. A vrátit to. Nevrátím. Tak dík. Doufám, že dostaneš gola aspoň. Nejednoho. Za to. Mrdere. Já jsem se lekla a nevěděla, že jde sám. A nemohu něco říct. Nemohu něco říct. Já se leknu. Já si ho pozor. Já jsem ho nečekala. Já taky. Opa. Prostě i Pepí. Já hej, Kájo, nechtěla bys si slást, ono dá to zpátky. No, jo. Bych chtěl popírat, to vždycky sleze do... Jo, a pak to se vyleze, ne? Kam opět. Už máme kamaráda z Bohemky. Kamaráda. No, kamaráda, my jsme taky chtěli. Že jsem takový to, jak se jmenuje, kolik je ti let. Pojď Martine! Nehrdy to ne. Já musím tady rozptýlit našeho kamaráda, nekamaráda. Tak mu něco řekni. Co? Třeba, že ho máš ráda, on se na tebe ohlídá, dostane gola. Tady se na mě koukne. Nebo se kouknul na tebe, že ho máš rád. Uj. Já tady máš kam. Já chci další díle. Už nevím. Jsou v konci. Jaký? To není něco mohlo táčet. Možná není ani pohled. Jsou v konci. Jsou bez šance. To já nejko jsem viděla. Filipe. Co? Ježiši. Pozdravil tě. Ne, ale koukala to lidé. Já jsem někde šla jeti na ty lidi a teď jsem se nám úplně zasekla na ní. Oni ty lidi nemůžu na ty lidi. To mi za sebe. Už příště. Prej, tak dneska. Dneska tě konečně. Přijdeš dneska. Tě nebudu hlídat. Nechtěla bys to natáčet. Dám ti 25 Kč. Nebo jí pade. Mě můžeš dát pade a nebudu to natáčet. Zjorné. Kamaráde, jsem k nám. Zabila mohla, ať jsem nedal bránu. Hej, když máš teďka čas. Ne, běž do... A ježi, jsem půjde ještě jenom balonek, tyjo, tak nevím. Ale chápu, že já to... to. Pojď se mnou a pak ty se mnou obejdeš, tátě. Teď to nevím, až vypadá.
Počkej, on je roh, jo. Vidíte? On zase to v pohodě vykopne. Máme dobrýho goalkeepera. Ty to je šmej. No to, najed na něj. Jo, najed na něj. Tak tady to je zlý golban. Myslíš, že je to zajímá, jako, že to... Offside! Ale fakt, že byl. Já jsem Dejka neviděla. Já tam nevidím, to tam nevidím. No to právě si vem kameru a uvidíš to. A dostala to takhle zádo, do růžku. No. Což jsem viděla. To jsem taky viděla, ale jak jsem se dostala. Oni sami neví. To nevadí, chlapci, už jsou v konci. Pojďte, chlapi, dáme gól. Rakovnický, ale musím hrnit. Jo, Rakovnický, chlapi, pojďte. Bohemkářská dvojka dostane gól. Vypadá jak schazuje nás z brány. A fakt, kdybychom spadli. Ale já jsem to nečekala, ale kdybychom to s Káďou nevyváželi, tak už jsme zrzli držku, ale mě viděla, že jsem běží. Tak on je ta včela. Musí bzučet. A já si myslím, že za chvíli jsem... Ty byla, kde spát. Hezky, pojď jahu. Udělej ho. Okay. Hezky. Ty vole, tu hažu. Jenom to mne. Naštěj. Bych mohl taky šopnout tu branku. Ty jo. Jsem to nevěděla. Co se to s tímto video? Kamera taky ne. Já jsem měla tady zavřenýho jahu a... Já tady štelnuju kameru. Kasi. Tak děkuju. To miluji, jak na mě mluví vždycky v bráně ta malá Jirkovská. Nebo někdo vždycky. Kájo, vpravo! Tak jdu doprava a najednou. Kájo, vlevo! Já mám mít tady se zprava doleva. Alex včera, že jí pro Jirkovské je strašný sr. Jo, jo. No, je to malé. To musíš upřesnit. Jo. Jo, že to je vlastně to na druhý stranu. Jo, že ještě, okej. Ale co, chod? Ale co, vítej? Tam vlastně Alex, jo. Takže to se tím říká. A potom, no vždycky se jí prostě ptá na strašně moc věcí, ne, ale jen takový, dala takový ty jako, jo, ne, nevím, a prostě takový ty odpovědi, jako aby si domyslela, že se, asi se s ní chce bavit, ne. A Jirkovská byla trochu dolejza. To jsem nemohla ale na ty oslavě, to z těch hlíkový, nebo, ne, to byl ten dort. No. Jak jsme jí to, ty vole, jsme to říkali, ne? Jak jsme na ně i třeba mluvili v pohodě česky, že už rozuměla. A jak ona vždycky. Já nevím, co to říkala prostě. Ale jak vždycky anglicky, jak jí to říkala pomalu, víš co? Ale jak by potom slově jak na debila, ne? No a čem nejde ten balonek? Třeba těch chce ohromit svý anglicky, nebo... Nohej, pojďte! Nohej! Bola! Vyházejte co nejvíc hráčů. To už nám zase někdo sedí. Na DC Martes projede. Je ten Ančo. Čuráku, ty vole. Tak to jde. To musí být docela dobře, no. Bacha. Zádu, zádu. Ty vole, to byla mrda. No, je to nebyla hokejka, vej? Karma. Nezakecá. Doufám, že dostane góla.
už neví, bohem. Dejte mu góla! Ať nám přisune bránu. Můžeš říct, že nám přisune bránu. Já si myslím, že se nám hlasí to, jako ty prde. Kdyby budeš o to balon, to uděláš. To je škoda. Musíte mu dát góla. Jo! Ty vole. Ale nevěděl jsi, veď? Nevěděl. Jo, když by to platilo. Dvojitá karma. To je náš trenér. Ať sem nejde ten bohu. Až na tu brochu už nebude šoupat, ne? Tam vleze. No, to bude na druhé straně. Začneme rovnou. Řeknu, že mám kamer. Hezky. Skilly. To mě baví, mě nebaví, když to bylo na té druhé straně. Tomáš. To je škoda. Co nejo? Ty by si každý osm dávala. Třeba mě ne. Hezky, pojď kopr. Mě úplně baví ta hra chlapy. Nebezpečný. Jako když sedíš nad brankou. Už to má furt stav. 1-0? Protože je to jen, ne, je to jedna jedna. Že to tam zapomněli dát. Teďka. Já jdu, jdeš taky stále pak na základ. To už jo. Neprší, ne? No to je držíme debil. Hodnej debil. Teď to vystře. Fú, já jsem mokrá. Hej, golma, ne. Můžeš hlubu, nebo se pak přijde. No, teď já chci, aby jsem přišel. Jo, to. Pojď sem na tu bránu. Co vyřídím? Její manžel. Haló? Je to bych chtěl balonek. Čmeláku? Do hlavy. Chci ten balonek a hodně do pěti. Jak nevím. Chceš víc, co jako mentálně tady? Úplně v konci. Úplně. Psychic. Byl sám, ne? To nebyl nebezpůl. Jo. A já vím. Ale... Máš ho, máš ho. Tak jestli by toho kopne. Kolik je dokonce? Je tam 36. 3 minuty zas. To bude zas 6. Pojď na šťast. Tomáš, jsi naspíděnej. Byla sekera. Jsi taky chytrý jak rádio. Hurá.